bude tyto prostory parkování vozidel zakázáno. A porušení zákazu je tedy bezpečí odteření vašeho vozidla a správní řízení. Ale především většina z vás, když zaparkujete, tak chráníte na rozdíl vozidla nebo čeho čepa, protože potom na to vozidla nemůžou jet do těch sekcí. Takže vás poprosíme, pokud budeme nějakou SPZ, která překáží a vy slyšíte svůj do nich tím způsobem tak, že vlastně se tam dokoužou a mají tu správnou polohu do brány. Tady jsme měli další bránku, která doznala výhody v sekci číslo 1, kde je jedna kategorie S3. necelý 12 litr, půlka zelené kardany, má prostřední a zadní nápravu. Větší sestí má zadní nápravu, kardan z druhé postavy, část nechádní na straně, který je úplně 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 posádky hodnotí mají takový posádka číslo 468. Thank you.
zpět k tomu, že bude přistávat, protože Brník je město, je hlavní a na letní je to jedna hlavní, takže právě tato červená bílá katra měla původně zložit utahání těžká. Kabinou kabinu. Spočíte to nějakým něco motorem, musíte odklobit kabinu, to se vám rozhodovat nám. Tady se vám chleba. Jo, tak se nám to tak nějak douklo, první kolo je 20 cm vzduchu. Zatím autrák stojí na všech třech polech. Máte možnost sledovat porovnání Liasu s Ibekem, což jsou hodně podobné stroje, hodně podobné stroje. Tady to bude dokonce možná za Palec nahoru, potlesk, palec nahoru znamená bez doteku. Jejich druhý závod, zatím si budou vrtovým, tak si vyhráte, vyhráme si kolej, aby ta hrana na vězdu, tak tam se nebyla tak hluboká. Asi bude člověk školený, ale přátelé, to je neužitelná věc. Na tom, že jsou to nováčci, mají úplně rychlý mížu, tak se jim dají zase na hraně, jenom tam si jde potřeba dát pozor na mlíko, na mlíko. Máme
komory. Máme posádky s kusem 2030, toto je Honza Sembole, Vítor Pálec, Vítor máme to fakt ženy za volantem před vedou. No a musíme zapomenout tady na jednotnou sporu do vodovní zapotřící, který tady do mě se tady starají o to, aby se tam bude o pořádku, aby to už bych. Jinak je to všichni účel, která se říká hodně s tím, že to je závodní den, že měl zkušen 18 hodin. To je na to, co musím dávat pozor, aby tam se měla ten dostatky, tak to tam se nebude. Tak to jsem dlouho neviděl. To je pěkný výkon. Ten pravý triál. Vyhoupnutí na hranu, výborně. Pěkná práce s volantem i s tím vozem, ale...
to vypadalo, že tady se chci čísla sedm se projede, nechci říkat bez ztráty pětinky, ale tam ta brána vypadala, že bude OK, ale nakonec tam došlo dotyku kola s tou brankou, tudíž tady za to budou nějaké trestné body, nicméně zatím ne. Který nám letá u sekci číslo 8. Já bych vás poprosil, abyste s ním sletli dolů. Závěšním kolu, kola nápravy, listová pera. No tak, to vypadá velice dobře. Průjezd byl úžasný, oni se s tím vůbec nemazali, oni potřebovali, aby to auto se doplo doleva, doprava, aby se vyrovnalo. To se jim podařilo na rámě. Jede tam, kam potřebuje. Můžeme zájmu na právě progresivní vypery. To může dát vlastně tuto možnost nemá žádné. Ale protože to auto je to motor, se hodně často převrací. Já je to proto, aby jsme tady třeba u Veta nebo u jiné posádky, u jakékoliv jiné posádky, nezatměli. To znamená, že posádka se musí snažit hledat nejkratší a nejrychlejší cesty pro průjezd soutěžní dráhy. To znamená, to je zadní nápravy ránu, takže ta je teďka z mého pohledu. Máme projet. A oni můžou pokračovat v jízdě, protože neporušili blínko. Z bezpečnostního hlediska šofér se tváří spokojeně. Dneska stojí 16 000. Práce
30 sekund na přední skok.